Pro mě nejvíc, co jsem dokázal v florbalu, je z týmového hlediska určitě úspěch na juniorském mistrovství světa v Brně teďka, kde jsme vlastně před domácím publikem obhájili titul. A když to vezmu individuálně, tak to bude určitě to angažmá ve Švédsku. Filip je jednoznačně jeden z největších talentů českého florbalu. Pokud na sobě bude tak pracovat, jako na sobě pracuje doteď, tak si myslím, že velmi brzy opustí znovu českou ligu a bude hrát v nejlepších ligách na světě. Filip Forman is somehow an exceptional player. He can do the things that it's hard to explain what he is doing there. He is really creative, fast, good movement, good shot. He is not a big boy, but still as a player he's a big and great guy, and we will have a lot of fun with that guy in the World Champions. Studuju střední průmyslovou školu stavební Josefa Gočára v Praze, obor architektura, a chodím sem třetí rok. Tak můj nějaký osobní vkus na architekturu je těžko říct, vlastně studuju to v krátkém čase a nemám ještě takový přehled, ale kdybych si měl teďka něco vybrat, tak to bude asi funkcionalismus, což je asi největší, nejznámější stavba u nás, Villa Tugendhat. Tady ten styl se mi hodně líbí. Nezanevřu ani na moderní architekturu, tančící dům a podobně, ale myslím, že ten funkcionalismus je mi nejbližší. Můj bratranec Martin, myslím, že má velkou zásluhu na to, že tady vůbec teďka jsem a co jsem dokázal na začátku mít nějaký kariéry závodní, když to takhle řeknu, mě přived k florbalu, vlastně nabídnul mi, jestli si nechci s nima zkusit trénovat na Bohemce v Bčku, kde trénoval mladší žáky a elévy. A já jsem se v začátku trochu spouzel, ale potom jsem na to kejvnul a začal jsem chodit dvakrát týdně a vlastně za rok na to jsem se dostal i na turnaj s Ačkem, kde si mě pak nechali, takže myslím, že Martinovi vděčím za to, že jsem teďka tady. Tak Filip v podstatě florbal hrát nechtěl, protože hrál brácha. A pak v roce 2012 jsem zavolala Bedlovi, jestli nechtějí nějakou posilu na Prague Games. Že je teda ještě malej, ale že on říkal, jo, hele, my ho bereme, nás je jenom 10. V té době ještě trénoval i Jakoub, Jirka Jakoubek, Bohemku, takže ho vzali. A on byl úplně prostě tam zazářil, prostě tam řádil. Prostě hrál to značením, vůbec neměl nějaký, jestli dá gol nebo ne, prostě tam makal. A najednou ho ten fotbal začal bavit a začal ho hrát. A myslím si, že jeho vzorem byl brácha pak i. Největší vzor vlastně, nebo nějaký motivátor byl určitě pro mě brácha, který hrál už vlastně je o 7 let starší, takže už hrál dlouho a hrál i to na nějaký vyšší úrovni, takže když já jsem začínal, tak on už byl na vysoký úrovni, bych klidně řekl. Takže jsem od něj mohl pokoukávat různé věci a strašně jsem chtěl být jako on, chtěl jsem být lepší, ale v té fázi to prostě nešlo, protože byl jsem prostě proti němu strašně mladý. Ale vlastně motivoval mě celou dobu a vlastně hrozně rád jsem se chodil dívat na jeho zápasy a jsem hrozně rád, že jsme si spolu pak i mohli zahrát ve finále. Tak to, že Filip jede na své první seniorské mistrovství, to je samozřejmě mě potěšilo a přeju mu to, držím mu obrovské palce a myslím, že v konkurenci obstojí, má na to určitě dovednosti a skills, které jsou potřeba na to, aby byl hráč schopný předvíct něco v této konkurenci. Švédský angažmá mě podle mě posunulo hodně hlavně lidsky. Myslím, že za měsíc, co jsem tam byl, co se týče florbalu, člověk se moc nenaučí. Spíš jsem dostal nějaký takový povědomí o tom, jak se to tam hraje, jak to tam funguje a vlastně celkově na jakém levelu tam ten florbal je. Spolupráce s Kimem Nilssonem byla, řeknu, úžasná. Vlastně byl to i to ten rok vyhlášený nejlepší hráč světa. A že jsem si s ním mohl zahrát na jině, byla podle mě kooperace nějaký náhody a velkého štěstí. Ale jsem za to hrozně rád. Vlastně snažil jsem se mu být co nejvědomějším parťákem a byl jsem ve finále hrozně rád, že mě vlastně pochválil na konci, co jsem odlítal, že jsem to zvládnul dobře. Do Helsinek určitě nepojedem, ale já jsem strašný fanda, takže já budu fandit u Filipa v pokojíčku. Budu mít vyvěšenou vlajku, drezy a budu fandit, no prostě co to bude, na dálku.